Dobrý den, dnešní video bude takzvané maďarské vepřové žebírko. Takže už tady mám připravené suroviny, mám tady teda vepřovou pečení, mám tady vývar, protlak, papriku, wuster, papriky, sádlo, slaninu, víno, sůl, pepř a tamhle mám ještě mouku. Takže já jdu dělat přípravu, začnu tím, že začnu krájet cibuli. Na taková půl kolečka. No a další věc bude, že si dokrájím, tady já už mám něco předkrájené, ale ještě si tady dokrájím slaninu na kostičky. Asi tohle bude stačit, k tomu ještě přidat. No a nakrájím si kotlety. No. Nemám pořádný špalek. Tak jo, takhle. Takhle se to nasekne. No, takhle si to nakrájím všechno. Teď to lehce naklepu, jen tak se to srovná. No, musím to osolit. Taky to opepřím. No, a další krok bude to, že si tady rozpálím kastrol. Přidám si do něj sádlo. No a na tom sádle to opečím. Každý ten jeden kousek toho kotletu si takhle pěkně obalím v mouce. Jo, opět trošku přimačknout. No a opeču to. Jo, takhle se to opeče. Uberu. Zatím si to dám stranou a opeču další dva. Teď do toho výpeku dám slaninu. No a nechám ji pěkně rozpustit. Takhle to stačí, přidám tam cibuli. Zase to nechám zarestovat. Tak, do toho teďka přidám ještě rajský protlak, takhle jednu pěknou lžičku, možná ještě kousek, takhle. Zase zarestuju. Přidám do toho takhle půl lžičky mleté papriky sladké. Zase chvilku zarestuju. Přidám tam, tady mám kapie nakrájené. Tak je tam dám taky. Mám tady připravený vývar, ten jak si vždycky děláme. Zase tam trošku přidám. A teď vemu ty kotlety. A no, takhle tam narovnám.
samozřejmě i tu šťávu z těch kotletů si tam takhle přidám. No, nechám to zavařit, dám na to pokličku a půjde to do trouby. Tak, takhle už se mi to zavařilo. No a takhle už je to v podstatě skoro celé. Takhle to dám pokličku 165 stupňů, myslím tak hodinu, ale pak se na to musíte podívat, no, záleží na tom. Tak se na to kouknu, jsem to vyndal z trouby, měkký to je. Takže teď do toho takhle přidám trošku mustru. Trochu červeného vína. No a ještě to nechám trošku zavařit. Takhle už je to hotové, takže můžeme nadávat. Hoděj se k tomu brambory, hoděj se k tomu hranolky, krokety. Takže takhle by to mohlo vypadat. Maďarský vepřový kotlet, ať vám chutná.